A tohle je jedna z nádherných tůněk tady na tom našem okrouhlíku, ke který právě chlapci přicházejí. A uvidíme, jestli tam něco bude. Je tam, nedělal se tam. Zádu se ještě, u nás tam, to je pěkné, pěkná místa. Tři má. To všechny tři mě říkám. To má ještě tady hrábní? Jo, když já tam půjdu. Jo. Já ještě hrábnu tamhle úplně. Tady nebyl. Tam nevím, Podíváte se nebo vy, pryč na tenkrát. Kde dá vědět? Tady, tady. No, 15. Tohle je postaví.